Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Reprobates, je to 14. partík a já jsem zkoušel opět se tady potulovat předtím, než jsem zapl nahrávání a vůbec nic jsem nemohl najít, nebo nějaký ten progresní stupeň, nějaký ten bod, který by mě posunul dál ve hře. A tak jsem opět musel zabrouzdat do návodu, já nevím, jestli moje pozornost s postupným věkem jakoby klesá, nebo jestli už nejsem tak trpělivý, jak jsem býval, co by malé robátko. Nevím, ale nevšiml jsem si zásadní věci, kterou vám pak ukážu. No nic, jdeme do jeskyně, protože cíl tkví tady v jeskyni. Musíme si vzít teď tu skobu. Jak jsem předtím minulým partíku tu skobu chtěl vzít a nešlo to. Tak ona je docela zásadní, to si vzít musíme. Protože si za pomocí té skoby vytvoříme nástroj, který nám bude pomáhat v dalších zásadních situacích ku pohybu dopředu. A to vyrvu klackem, klasicky. Protože tady používáme klacek úplně všechno. Jako lžící, jako toaleťák, jako nástroje. Jo, ona někam spadla, ne? Jo, já ho nemám v inventáři. Jo, tady je. A vůbec nejde vidět, ne? Tak, teďka to zkombinuju s tímhle. A budeme mít jeden základní nástroj, který budeme užívat teďka v následujícím Let's Play a minutách. Páčidlo Gordona Freemana. Beta verzi. Tak, sles. Hop. Tak, já jako první... Ne, počkej. Ne. Já jsem chtěl vzít to lano. To budu potřebovat. To nevytáhnu. Tak počkat. Já vím, že to lano budu potřebovat. Je takhle divně. Já jsem myslel, že jako nadzvednu ten člun. Teď jako děláš co? Může mi někdo vysvětlit rozumný způsob, jak jako teďka to lano vyndal? To lano bylo pod tou lodí, logicky vás napadne udělat páku a tu loď mírně nadzvednout, aby to mohl vytáhnout. Ale on místo toho veme krumpáč, který nemá ani enchant a kraftí tady prostě cobblestony, nebo já nevím jako jak tomu... To jsou... No. Tohle bych čekal u Poldy, tyjo. A ne tady. Tak jdeme ven a ukážeme si to místo, který jsem přehlídl. A ono to není vůbec těžké ho přehlídnout. Koreš je v tomhle hnusným počasí, kdy se vám ty lokality nějak procházet nechcou do detailů. Tady nic není. Ale cíl tkví tady na horní plošině. Já vám můžu dát takovou nápovědu, jo. Klidně si stopněte video a podívejte se tady. Tady na té obrazovce je totiž spadlý kmen. Tak se podívejte, já vám dám chvilku na rozmyšlenou, kde ho vyvidíte. Stopněte si video. Tak a já můžu pokračovat dál. Ten spadlý kmen tady totiž ani vidět nejde, takže ono není jakoby proč ho tady někde hledat. Tady máte kámen, tady nic není, tady taky nic není, nikde nic není, v cestě nic není. A hle, tady. Jo? Já nevím, já jsem asi slepej, ale já tady nic nevidím. Spadlý kmen. Takže půjdeme tam. Za něj předpokládám zavážu tu lanu. A slaním se dolů po skále.
Je docela vtipný, no. Slezeme dolů. A připomeneme si... A, nová lokalita. A připomeneme si... Musí být dost starý, už usychá. Jednu věc, kterou jsme... mohli řešit, nebo informaci o ní jsme dostali, ježišmarja, možná ve třetím, čtvrtým partu, kdy ten Herman bal Marii a tu čepici, která je tady, tam mu ulítla, takže si tam slunil tu svou plešku. Tak, i když nevím, k čemu mi ta čepice bude, asi až potkám Hermana, kterého jsem tady zatím teda vůbec nepotkal. K malé pláži. Dole je klidná zátoka. Vidím tam plavat ryby. Tam bych mohl nějakou ulovit. Takový akvárko. Tohle bych mohl hodit na náhledovku. I když to useklou hlavou, nevím. No, každopádně. Já teďka teda ulovím rybu. Jen na poprvý, jak se teda do kapsy. Zranda. A mám tě. Můžu další? Ne. Takže jdeme Jo, on se zpět nedostane. Tam se jen tak nedostanu. Ježíš, máš tady cepín, ne? Nebo ne? Jo, už jsem si říkal. No, nemám dost sil. Jo, tak si... Ano, tohle ten případ, kdy postavě dojde stamina. Takže je třeba se napít, najíst. Voda v ní se zdá v pořádku. Bumbala, panenka, bumbala. Ježíš. To přidává velice hodně za oplatky. Ježíš, tohle by snad mohlo stačit na to, abys tam vylezl, ne? Dal jsi z vodu oplatky. To je taková kalorická, energetická hodnota, že to prostě dáš. A ne zase zkraftit, jo. Tohle jako bylo co teďka? Máš inventáři cobblestone nebo co? Tak jsi udělal... Je, ty jsi udělal drážku, aha. OK. Tak, já myslím si, že tady už asi... Počkej, skála. Tam se nedostanu. A kdybys chtěl... Tak počkej. Nahoru. Teď mi zase řekně, ta nevyšplhá, protože má málo staminy. Ne, dobrý. Ale každopádně, teď má opravdu nulovou staminu, takže to trošku doplním. Seberu si to lano. A půjdu se podívat. Jestli tahle interakce. Nějaký ty nový postavy tam... třeba v tom našem bungalovském městečku nezobrazí. Minimálně toho Hermana, kdybych mu dal tu čapku. Ještě je doba, než to rozvážet, jo. Ne, počkat, teď já vlastně mám tu rybu. Já mám ulovenou rybu, tak já dám do té pasti, kterou tam hlídá Hanzík a Hermanu vlastně postavil, že říkal, že tam dá rybu. Jo, Hans už tady není, aha. Vidíte, tak aspoň víme, že jdeme správně. Protože se něco změnilo. Blesk. Uvidíme, co to udělá. Mám teďka předpokládám... A do jeskyně už tak jít nejde. Předpokládám, že mám opustit... Hle, kámen, jo.
Kamena mám dost. Tady dál jít nejde. Takže půjdu nahoru. Zkusím se sem hnedka vrátit. Jestli ta past sklapne. Nesklapla. Dobrý. Tak jo, tak pojďme dolů. Pojďme se pát dolů. Ježišmarja. Pojďme se pát dolů do vesnice. Jestli pak se tam něco neudálo. Počkej, tam nechci na horní plošinu. Já chci směřovat tady na východ. No ale tady tak klacky mám. Půjdeme zpátky a půjdeme skutečně už dolů teda. Na východní útes. Na pláži jsem byl, na východním útesu taky. Jo, z té horní plošiny se vlastně jde dolů, že jo? Tady se jde k průrvě někde. Tady. Zemětřesení! To bylo o fouse. Do jeskyně se teď radši vracet nebudu. OK. Jo. Aspoň ta obrazovka se mohla nějak jako zatřást. Tak já nevím, jestli začít znova procházet ty bungalovy, jestli tam někde nebude Herman. Hele, počkej, Maria tady není už. Maria tady není, takže půjdeme za ní, jestli i nadále tancuje. Ve čtyřce myslím byla, ne? Ne. Ve trojice jsem já. Tři, čtyři, rytíři. Tady je jednička. A tady je ta dvojka. To je ten vchod do dvojky je úplně idiotský. To si myslíte, že tohle je už součást té scenérie další obrazovky, ale ne. Ale plešatý prasáček. Tak prvně. Nemám se nač ptát. Ježišmarja, uchyl využila situace. Marie je na tom špatně, co? Já se o ní postarám. Nechci vás rušit. Hele, víš co, mě byl Edwin od začátku podezřelej. A proč, pro boha? Choval se jako nasazený. Cože? Jako špion, ty troubo. Ale... Na tu tvoji palici je to moc složitý. Tady ti něco nesu. Je, moje čepice. Díky. Na oplátku ti něco povím. Jsem samé ucho. U Simona jsem našel papírek, že doporučuje vložit jakýsi mikročip pod kůži ptáka. A kde ho máš? Zahodil jsem jej do moře, teď to je stejně nějaká kravina. A kdybych ti nepřinesl tu čepici, řekl bys mi to? Víš co, možná jo, možná taky ne, to neřeš. Ten papírek by mě dost zajímal. O jakém čipu je řeč? Říká se, jsem jedno velké ucho, než jsem samé ucho. Každopádně, co jsem procházel předtím, ten návod před dvou partů zpátky, tak já jsem nerozeznal, kdo mě to vlastně v té jeskyni obral o tu lahev a takzvaně se na mě vysral. Nechal mě tam. A v návodu se píše, že to byl Simon. Jo, takže... No. Takže bych potřeboval ten papírek a ono vyhodil do moře, no tak to je dobrý. A kde to tady mám jako hledat? Jako, budu počítat s tím, že mi to příliv přinese, nebo...
Už bych byl rád docela, abych se odsaď hnul pryč. Zase do nějakého snu. Protože mi to asi přestává bavit tady v tomhle se lopotit. Tady určitě nikdo nebude. Tradičně a nečekaně. Počítám, že ani tady nepochodím. Ale to taková nutná povinnost. Někde by měla být ta Michel ještě, ne? Ta tady teďka nebyla, ta byla s tou Marií. A s tou němou. Na pahorek. Kameny. V desíce bylo vlastně. Já jsou tady furt. A pro změnu žádný rozhovor, OK. A teď už tady vlastně není nikdo by tady byl. Nový postavy se zobrazují vždycky vlastně, pokud teda jsou, tak přijdou vždycky po noci nebo po tom zazvonění, který se neudálo. Tak já nevím, já se propad tam, kde je voda prostě k moři. Na pláž. Jestli pak třeba pan příliv. Nechce se mi koupat, mám jiné starosti. A co kdybych usnul ve vodě? Na pahorek, tady dál jít nejde. K průrvě. V osmičce byla Dorothy, ta tady taky není. No, začínám opět tápat. Do té části, kde se všichni koupali, tam jít nejde. Nejde jít ke zvonici. Budu se pojat asi ještě k té pasti. S tebou nic. Je tam taky byla voda, jestli tam tu, počkej, tam se ještě do ukrytu. I když do ukrytu, do věci jenom dávat. Což... Nic tady. Hodil papírek do moře, tak moře bylo ještě tam, kde jsem rybařil. Nebo nějaký zálivek, nebo co to bylo. A pak ještě tam, jak je ta past na ty ptáky. Tam jsem dal tu rybu, takže teďka by se tam mohlo něco změnit. Teďka eventuálně by tam mohl být chytnutý ten pták nebo něco. A velký prd. Uvidíme, co to udělá. Tady nic, takže jdu zpátky. Do jeskyně nic nejde. Na východní úte, sklacky, kameny. Jakoby mám zase slízat dolů? Má to nějaký smysl? Průrvě. Tak jako zkusíme to, no. Když tak to tady nějak prostříhám, protože ježišmarja, rychle by to nešlo. Adámku, udělej něco. Konečně nějaký progres. Nechce snad skákat dolů. To už tady jednou bylo. Ten strom má na vlásku, že? Asi brzo spadne do moře. Ty kořeny jej budou ještě dlouho držet.
Málem bych zapomněl. Tenhle obal od sušenek jsem našel u jeskyně. Možná se ti bude hodit. Díky moc. Přečtu si to. A pan Příliv nám to donesl do jeskyně. Tak jdem číst. Vzkaz třetí. Nepokoušejte se mikročip, povýmutí jen zahodit. Bytosti přilétající na ostrov vyhodnotí takovou situaci zřejmě jako úmrtí pokusného objektu a snaží se jej na ostrově najít. Na základě Valtrových zkušeností je mikročip třeba umístit pod kůži nějakého hlodavce? Jak o tom hovoří ve vzkazu, jenž jsem našel zakopán pod... Tady chybí kus papíru. Konečně se dostávám dál, ale pořád nevím, kde je ten čip. Zatraceně. Bez zbytku té listiny pořád nevím nic. Ano, konečně se dostávám dál. Okamžitě mě napadlo jít se podívat na tu past. Jestli tam není chycený nějaký hlodavec, místo teda jako pták, past na ptáky. Ale znervoznilo mě, že zvoní zvonice. Zvoní z hrady zvon. Jo. Takže tohle myšlenku musí mít na paměti potom. Sláva na zdar výletu, máme další sen. Vypadneme z tohohle blbýho prokletýho podělanýho ostrova. No, asi se tam ještě několikrát vrátíme, ale momentálně jsem rád, že jdu pryč. Zase do nějaký nový lokace. Nahrávám. Posel smrti. Sanatorium. OK, dobré. Co pak to nikdy neskončí? Mám už toho plný zuby. Ale skončí, Adámku. Adámku, udělej něco. Já se tady s vámi rozloučím. Tohle byl 14. part Reprobates. Už jsem chtěl říct posla smrti. Uvidíme se příště. Budeme tady začínat hezky a Adámka otočím, abyste mu viděli do tváře. Do jeho tu skepsi v tom jeho výrazu. Takže jo, mějte se krásně a čau.